Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Bernacký. Kdo zná sport, nebo se někdy v životě na sport díval, pana Bernackého určitě zná. Je to možný teda, ale já, když vidím Míšu Kuklovou, tak jestli můžu, moje maminka mi volala před asi 2 dny a říkala mi, tak už konečně vím, Vojtíšku, s kým tam budeš. Jo? S tou herečkou, Uršulou Klukovou. Uršilo, že vám to moc sluší. Děkuji. No. Ale to mě těší, protože moje maminka taky takhle pletla jména a já jsem se tomu smál do té doby, než se mi začal plést sám takhle. Ale to je nějaká vada, kterou má člověk taky od narození, protože já to měl vlastně od malá, že jsem plet jména. Například vy ve své profesi byste byl úplně vyřízený, kdybyste měl tohle, co já. Úplně. Kdybyste plet jména v sestavě, jak vás umlátějí ty diváci, by zešíleli. No, navíc kolikrát ta jména se velmi těžko vyslovují u těch sportovců některých. Jo, to vím, to je pravda, nebo když se hrá s Tureckem, nebo co, že jo. Ježišmarja, nebo s Koreou. S Koreou? No ale... Já si třeba takhle, jestli můžu, Korea, jo. No. Mistrovství světa, Korea, Japonsko. A já nevím proč, Do dneška si pamatuju tu korejskou 11. Oni byli doma tehdy, jo, postoupili no. Až do semifinále. A moje manželka s oblibou mě takhle třeba v půlnoci probudí a říká, a teď to dej, jo. A já říkám, Lee Won Jae, Hok Myung Po, Kim Nam Il, Jusang Chol, Park Ji Song, Son Jong Kook, An Jung Hwan, Wan Soon Hong, Kim Tae Jong a Sol Ki Hyun. Ještě, že ten trenér se jmenoval Hiddink, to byl Holanděn, jo. Takže... Jako Vojtěchu je to ohromný, ale je to na hranici onemocnění. Takhle, já to nejsem schopný zkontrolovat. No tak to je Alzheimer tohleto, jo. Ale ne, já trošku jména, to já pozor, jsem... ale já mám takovou historku, já se totiž budu muset hodně krotit tady, protože já mám od malička, nevím, teď jsem si nevšiml u vás, noha. Je ne, ale já mám nohu, jo. Že vám jede noha. Já jedu nohu, no, prostě, to já taky, pořád, jedu taky nohu, jo. No a to vám řeknu, to je zajímavá historka, já jsem asi... Já jsem asi před 2 lety dělal takovou show podobnou, o něco horší samozřejmě, Prachaticích a končilo to tím, že tam přišel takový nestor, sportovní nestor prachatický, 90-letý pán, řekněme, že se jmenoval Novák, už si nepamatuju jeho příjmení. To mě těší. A dostal nějakou cenu prostě za celoživotní dílo. Skončila ta akce a ten organizátor říká, Vojtěchu, ještě by vás chtěl pozdravit pan Novák a pan Novák říkal, bylo to bezvadný, Vojto, ale všiml jsem si, že na pódiu, že jste si tak jako kmital tou nožičku a říkám, to mám od malička, prostě jsem jako ano. Takový, jako pořád se hejbu, jsem nervní, ano. A on se tak na mě podívá a říká, Parkinson. Já mám s tím zkušenost, Parkinson. No dobře, ale tak... Parkinson to není, když to mám od čestí, že jo. No. Ale já to mám taky a ono to ukazuje, že to je nějaký dobrý znamení, že to je takový vnitřní temperament, který asi potřeba. Protože to si myslím, že je, a to teda nejen vy, ale i ty kolegové vaši, že na to sportovní komentování je potřeba vlastně ohromný temperament a chuť to dělat, to se nedá dělat, jako že by člověk nechtěl. Si neumím představit, že by ho to nebavilo a dělal to. Tak já myslím, že to je podobný jako s tím hereckým povoláním, že většina z nás, aspoň skoro všichni mý kolegové, které mám v redakci, tak to vlastně chtěli dělat od malička. No. Já si pamatuju, že moje maminka mi říkala, že když jsem tlačil na nočníku, tak už tehdy jsem napodoboval při tom tlačení Karola Poláka. Gól, gól, prostě, jo. Takže skutečně to je jako snový povolání. Tě napadlo, takže já to děláme s láskou a s entuziasmem. Já mohl bejt, kdybych se tak radoval z každého ovna. No. No. Ale teď jsem si vzpomněl, ne, můžu, jo. Jo. Ne, protože
to, když jsme nasadili toho Karola Poláka, tak samozřejmě... A on mě uvádí tady, slyšel jste to? No, samozřejmě, já jsem si to on, nechal od něj nahrát. No, ale já, protože to je člověk, který vybruslil kdykoliv, na jakémkoliv místě, z jakékoliv šlamastiky, už samozřejmě o něm bylo řečeno mnohokrát a už i v hodně pořadech jsem ho imitoval, ale pravdou je, že tohle jsem ještě nikdy neřekl. Respektive dvě věci jsem neřekl. Oni, když se ho ptali, když se rozdělovalo Československo, tak se ho ptali, Karol, tak co ty tomu říkáš? On říká, mě se ani pýtajte, já jsem Polák. Jo, prostě. Tak to je jedna věc. A byl strašně vtipnej. Zdravím ho do komentátorského nebe. Už nám bohužel odešel, Karolko. Ale tohle to opravdu neskutečná věc, a to je, zase souvisí s tím hovnem. On jednou byl na nějakém reviálním prostě pořadu, a který moderoval, a už se blížil začátek a měl klopák, jo, klasický ano. Mikrofon. Jo. A ten bohužel, nebo bohu dík možná pro ty diváky, tam byl zapnutý, ten asistent zvuku nějak zaspal, taky nějak odskočil a Karlovi se chtělo na velkou. Takže ano. Rychle běžel na ten záchod a on má podo, já se tady odložím tohleto a on potom řeknu, co to je. On si odskočil na to velkou a to já mám po něm, nevím, jestli to máte taky, jak jsme takový energický, tak my si všechno komentujeme. My si všechno komentujeme, jo. A on si to komentoval, tak si sadněm tu na, tak to si sadněm, bolelo ma brůško trošku, aj ano. Ano, jsem byl taky rozďabený, omrmlený, a už je to dobré, už je to lepší, je troška, tak. Tak si umyjem ruky, tak, papírok dobře spláchněm, musím si zapnout nohavice, to by bylo prekvapeně, jo. A pak přišel normálně, tam ty lidi leželi pod stolama, mrtví. On byl nadšený, že jenom přijde a už lidi prostě se směl, říká, dobrý den, dnešná revue bude plná velkých překvapení, aniž by tušil, že to největší překvapení už vlastně proběhlo. Ale... Ale je pravdou, Jene, že... můžu vám říkat Jene? Můžete. Kdyby ne, já bych to dal najevo. Mně se to líbí. Že bych viděl vždycky jako... Tak je pravdou, že co národ, to trošičku jiný komentátorský styl. Jako. No to vím. Si budeme povídat, tak jihoameričané, Italové, ano. Tak tam je ta emoce. To gól asi gól, prostě to no. Je neuvěřitelný. Ale pak jsou národy třeba, u kterých by si člověk řekl, že ten komentář bude studený a opak je pravdou. Třeba jo. Finové. Jo. Antero Mertoranta, slavný finský komentátor, možná si budete pamatovat, jak vehementně komentoval ten zlatý boží hod Barbory Špotákové v Pekingu. Aha. Křičel Linkoa, pitkele! A Linkoa je letí a Pitkele je daleko finský. Jo. Krásný, takže to prožil nádherně. Pak jsou ale skutečně národy, kde to odpovídá, Německo. Tam jsem se nedávno díval na důležitý zápas, semifinále Wimbledonu, hrál tam německý tenista a z té obrazovky, z té televize zaznělo jenom Schön. To bylo všechno, jo. Ale pak jsou samozřejmě národy, u kterých by se to čekalo, a to jsou Maďaři, jo. A ano. Tam teda László Cserkészy z města Szombathely, to je můj oblíbenec, a ten, já jsem se to naučil foneticky, jo. Já teda nevím, co říkám, já teda... A já vám to strašně závidím, jo, jako umíte ty maďarské. No, tohle, ale to jsem se fakt učil 3 dny, jo, tak jenom kvůli vám, jo. Tak to bylo, to představte si situaci olympijské hry v Sydney, Aněs Kováčová, mladá, neznámá maďarská plavkyně, je o celé tělo vepředu a už je jenom 30 metrů do cíle a je tedy zřejmé, že získá zlatou olympijskou medaili pro Maďarsko. Jo. A on říkal, má takový zastřený hlas, ten fakt výborný, takový padesátník, šikovný, a říká, Co pášlo, jemnožmárfr, těry ugáli, jodmeter, famigátro, ková velemi melevo, rádi valelo, išňer, olympioj bájnok, fantastikuš hojrábol, írneteše, noťku stelem bovdigy. Vy už byste s tím sportem měl pomalu končit, protože vy jste plná studnice těch věcí, s těma už dožijete v rámci zábavy a lidi budou šťastný. Tak. A teď jste se pustil do psaní knížek, že jo? Ano. A to jsou takový
to je už druhá. A to jsou takové rodinné knížky, jako, nebo povídky? No, já jsem vlastně někdy před 3 lety, protože jsem docela si dal čas s dětmi, než jsem si je s manželkou, jsme si je pořídili vlastně v 37 dceru a v 41 syna. To může to pořád? A můžu ještě pořád samozřejmě, ale bylo mi řečeno, že jedině s jinou ženou, tak nevím. Ale každopádně jsem si říkal, že to jsou tak nádherné chvilky a úžasné okamžiky a vtipné situace, ale bohužel velmi rychle na ně zapomínáme. Jo, já nevím, jestli byste si vyspomněl na všechny ty věci. Nespomněl, vidíte. A zase jsme zase na začátku to a zajímá. Takže jsem si řekl, že si to prostě budu tak jako pro rodinu psát a úplně náhodou se to tehdy dostalo k nakladatelství Albatros. Aha. Slovo dalo slovo a vznikla tahle ta knížka Dvojtáta. No a Dvojtáta, a díky tomu, že oni teda tvrdí, že to je bestseller, jo. Já zase, no bestseller je všechno, co se prodá na určitou hranici. Se vší pokorou, já si jako o sobě říkám, že jsem spisovatel, amatér a mám opravdu pokoru k tomuhle řemeslu, ale prostě asi se to hezky prodávalo, no. Bylo to na nějakou hranici a tak mě oslovili, abych ještě napsal tuhle tu druhou knížku, to je takové volné pokračování Tatínkův deník, prostě, který prožívá intenzivně, snad i s humorem, příběhy se svými dětmi a ta se jmenuje Tati, už tam budem. A mám velkou radost, to se vám teda musím pochlubit. A protože je 30. jo, tak ještě je čas, ještě je šance. Ale ten Dvojtáta byl nominován v tradiční anketě Kniha roku, jo, v kategorii Objev roku, jo. A do 30. do půlnoci se dá hlasovat, jo. Prosím. Tak kdyby náhodou... A Vojtěchu, to mi je dáte ty knížky? Já jsem tam záměrně nenapsal věnování, protože kdyby se vám to nelíbilo, ať to můžete někomu dát, tak... Ale kdybyste chtěli, je ne, tak... No, nebo bych je mohl prodat, tak já bych byl rád, protože s věnováním se prodávají líp. No tak to... No ne, ale musel byste to dát Jenovi. A nebo Ivaně. Vojtěch Bernácký!